Už je tradicí několika posledních let, že na místo prvního sněhu přiveze svatý Martin gastronomické zážitky v čele s ochutnávkou mladých vín. Přesně tak tomu bylo také letos v Mikulově, kde si návštěvníci mohli užít dokonce vícedenní program. To hlavní se však odehrálo v sobotu 11.11. v 11 hodin a 11 minut. Svatý Martin a jeho oslava, to je samozřejmě pro nás tradiční akce a já jsem moc ráda, že se to opět vydařilo. Svatomartinský víkend tento i následující a je připraveno spousty stánků na svatomartinském jarmarku a samozřejmě před malým okamžikem přijel svatý Martin na koni, nemůžu říct bílém koni, protože počasí, řekla bych, že nám přeje a celkově se opravdu ten program vydařil, je bohatý. A taky svatý Martin. Martine, než si teda připijeme, tak i tobě přejeme pevné zdraví, ať si tu s námi ještě dlouhá a dlouhá staletí a zkus někdy přivést tím vínem, prosím tě, i ten sníh. Na zdraví, přátelé, i vám na zdraví vám všem. Krátce po 11. hodině představitelé města spolu s proboštem Pavlem Pacnerem slavnostně otevřeli první svatomartinská vína, která následně ochutnali také návštěvníci. Paní starostko, jak jste spokojená s účastí? Já jsem mile překvapena, protože tady opravdu vidím hodně známých tváří z mikulovských spoluobčanů, ale je zde i spoustu návštěvníků a turistů a to náměstí bylo kompletně zaplněné, když jsme otevírali svatomartinské víno. Takže já osobně jsem opravdu velmi spokojená a moc děkuju i Mikulovské rozvojové, která tento program takhle skvěle nachystala a návštěvníkům přeju, ať si svatomartinský Mikulov po celé víkendy užijí. Vraťme se však na začátek. Sobotní program totiž zahájil tradiční husí pochod. My jsme začali s touto tradicí vlastně od té doby, co se tady začal dělat ve větší míře svatomartinský Mikulov i s programem a jarmarkem. Takže my vždycky oslovíme tady místní folklorní soubory, kteří vlastně ten průvod jdou z náměstí. K ním se potom přidá za zvuku bubnů právě ten svatý Martin a ten husí pochod přijde právě až sem, kde se zastaví a je tady celou tu dobu té ceremonie. Součástí pestrého programu samozřejmě byl také svatomartinský jarmark. Po dva dny tady máme program na náměstí také se svatomartinským jarmarkem, kdy nabízíme různé dobroty od víceméně hlavně místních podnikatelů, těch lokálních, takže klasika tak jako vždycky. Dnes tady nabízím keramické výrobky, vlastně, které jsem vyráběla v keramické dílně v Rodě nad Jí, tam mám dílnu. Jak se vám líbí atmosféra mikulovských akcí? Atmosféra mikulovských akcí je nádherná, jsou tady úžasní lidi, jo, co sem chodí jako různě se pobavit a takhle, takže je to tady moc příjemné. Všechno jsou moje výrobky, nabízím tudy tady dřevěné domečky, skřítky, šiškové panenky, ještě i vlastně i dekorace na Vánoce. A jak se tu spokojená, jak se vám v Mikulově líbí? Mně se tu moc líbí, já se sem ráda vracím. Organizátoři se postarali o bohatý program, který sestával z větší části z místních umělců, kapel, souborů a kroužků. Myslím si, že tak z 80% je to jenom o místních, protože Mikulov je krásné město a já myslím, že místní a obyvatelé si zaslouží, aby se tady pobavili a setkali s přáteli. Vím, že je tady i spousta turistů, ale je to hodně o nás, o tom Mikulově, takže 80% místních folklorních souborů, Dům dětí a mládeže a prostě kapelky, které tady máme, ten zbytek, třeba jedna, dvě kapelky každý den jsou doplněny ještě i odinut, ale opravdu ten základ je jenom mikulovský. Program pro návštěvníky se však neodehrával pouze na náměstí, ale také na zámku. Vždycky každým rokem se snažíme, aby v tom období, kdy my pořádáme na náměstí ten svatomartinský jarmark, tak v kongresovém sále na zámku byl košt svatomartinských a mladých vín. Takže od
včerejšího dne až do neděle tam budou moci návštěvníci ochutnávat právě ta svatomartinská vína od spousty vinařů, takže to je jedna možnost, kam přijít. Včera jsme také vlastně křtili ta svatomartinská vína na zámku též, takže návštěvníci mohou přijít nejenom na náměstí tady do Mikulova, ale i na ten zámek. Novodobá svatomartinská tradice sebou nese také velmi pěkný historický odkaz. On svatý Martin, on žil ve 4. století, byl to původně voják a potom jednou měl takový zážitek, když jel na koni a vedle cesty viděl žebráka, tak se s ním rozdělil o svůj plášť, bylo mu ho líto. A potom podle legendy měl v noci zvláštní sen, kdy se mu zjevil Ježíš Kristus a na sobě měl oblečený ten plášť, který Martin dal žebrákovi. A Martin nějak pochopil, že služba druhým, nebo to, že se bude nějak starat o ty, kteří potřebují pomoc, že to je náplň, krásná náplň života. Stal se křesťanem a později byl biskupem a celý život se snažil nějak mít oči a srdce otevřené pro ty potřebné, pro chudé. Takže pro nás je to podle mě úplně úžasný poselství, jak říká Bible, že to, co prokážeme potřebným, jako bychom prokazovali Ježíši Kristu. A v dnešní době, když na nás útočí samé špatné zprávy a zdá se, že se mluví hlavně o těch zlých lidech nebo o tom, co je špatné, tak tady vidíme, že 16 století se vzpomíná na člověka, který konal dobro, takže věřím tomu, že i to dobro je opravdu silnější než zlo. Ze svatomartinského Mikulova se s vámi loučí regionální televize Jih. Děkuju panu proboštovi, přátelé, děkuju svatému Martinovi a poprosím, abyste ho vyprovodili mohutným potleskem za to, že dorazil takovou dálku.